No a my už pojďme za dalším naším hostem a podíváme se do seriálu Ordinace v růžové zahradě 2. Tento seriál můžete sledovat každé úterý a čtvrtek od 8 večer na televizi Nova nebo s předstihem na vojo.cz. Navíc ho můžete podpořit teď nově v anketě TT, takže pojďte hlasovat, to je úplně jasné. No a už tady mezi námi máme Angelinu, Angie, Angelínu, no těch méně víc, je to Petra Pudová, ahoj. Ahoj. Ahoj, Peťko. Tam se teď řeší velmi ožehavé téma. Ty tam svádíš jakožto Angie zralého muže, Čestmíra Mázla. Přitom chodíš s Jakubem Mázlem. To nám musíš trošinku vysvětlit. Tak myslím, že... Kdo neviděl, co se tam odehrálo, co se tam přesně stalo? Tak stalo se to, že holka je mladá, takže má normálně svýho kluka a má kamarádku Zlatokopku, která jí začne radit, že teda ty starší jsou lepší, že jo. Tak mají jak je to v normálním životě. Tak... Zabezpečí. Mhm. Tak, přesně. Mhm. Takže Angie to začne zkoušet. A... No nemůžeme se nezeptat, jaké to je svádět Petra Rychlého. Je to vysoký chlap, dospělý, tak jaký to vlastně jako bylo točit tyto scény? Nemám ani tak problém s tím, že je velký chlap, dospělý chlap, ale je to pro mě velice vážený herec a mám vůči Petrovi veliký respekt, takže to bylo pro mě těžký chytit ho, dát mu tu pusu, tak a dokud jsem nedostala od něho to svolení, jakože jo, můžeš se po mně plazit všechno, jako, tak... A jaké bylo to oťukávání? A tak on je profík, takže to bylo v pohodě. Musel se třeba zkoušet jakoby, tuto scénu. Dělali jste ji víckrát? Nebo? Dělali jsme ji asi třikrát, bych řekla. A já radši jezdím jakoby na ostro jako víc teda naplno, než při těch zkouškách. Ale jo, tak šlo to v pohodě docela. A když jsme si to zopakovali, tak úplně od začátku. Ty jsi byla v tom seriálu těhotná, potom si potratila. Nastěhovala se k Mázlům. Bolavá Magdě noha. Se to, bolavá noha, ano. Magdě se to moc nelíbilo, moc s tebou nesouhlasí. Teď odjela někam pryč. Zůstali jste tam s Čestmírem Mázlem sami dva. No, už je to. A tak. Už je to. A je nejlepší příležitost do toho jít, že jo? Tak. A ona to zkusila, to nevyšlo. To nevyšlo, takže hold bohužel měla tu smůlu, že málo který chlap teda bych řekla, odolá, tak jak to ona sama řekla i v seriálu. On odolal, bohužel ji vykopl a ona je té povahy, že se začne mstít. Přesně, my teď můžeme prozradit, že vlastně ona řekne Jakubovi, že po ní jeho otec po tobě vjel a dostane facku. Pan doktor. Pan doktor dostane velké dělo, tak bych to řekla. Dělo dokonce. To jsme viděli v upoutávkách. Ano, ano. V upoutávkách. Je to docela síla. A komu teda uvěří? Tobě nebo to nemůžeme říci? Já myslím, že když dostane tu velkou facku, tak je to docela jasný i z té ukázky. Já myslím, že to asi můžeme říct. Hmm. Jako láska je láska, že? Jo, jasně. Takže Jakub bude držet s tebou a teď se to tam bude trošinku zamotávat. A jestli se to rozplete, to musíme nechat jako překvapení. Ale co víme, takže se tam plánuje svatba s otazníkem? No tak já si totiž myslím, že Jakub je strašně zodpovědný kluk na to, že je mladý. Tak i k tomu dítěti se chtělo postavit velice zodpovědně. Přinesl mi dudlíček, že jo, kytičku, nadšenej z té noviny. Akorát, že Angelina už teda byla rozhodnutá, že bude na ten potrat. Takže se nedivím tomu, že přemýšlí i nad něčím takovým. No tak to se budeme bavit ještě jednou, budeme mít na to ještě prostor. Teď si dáme Elvise Presleyho, tak snad to bude v pořádku, co? Romantika. Jo. No, u mě teda báječné, Elvise miluju, takže pojďme na to. A my teď nahlédneme do seriálu Ordinace v růžové zahradě 2, kde hraje taky Angie, neboli herečka Petra Pudová, která je naším hostem. Dobré ráno. Dobré ráno. Tam se dějou věci teda, člověče. No. A za všechno můžeš ty. No. Aspoň zábava, ne? My teda musíme říct, že Petra je naprosto příjemná, milá slečna. Vůbec to není jako v seriálu, kde hraješ docela, ne mrchu, ale dá se říct... No tak potvůrku tak určitě. Tak potvůrku určitě. Co na to říkáš, že ti přisoudili scenáristi takovouhle roli? A byla jsi vybrána konkrétně na tuhle roli nebo na něco jiného a potom se to tak nějak upravilo? Byla jsem konkrétně na tuhle roli, která se začala rozvíjet. Ano. Doufám, že to není po tom, co mě nějakým způsobem poznali, že jo? Ne, to určitě. To si právě nemyslíme, tak proto to říkáme. No právě, no. Že? No já si myslím, že teda Angelina je začínající mrcha, takhle asi teda. A protože mladá, tak musí se to všechno teprve naučit. Ale myslím si, že ve skrytu duše jako by není úplně špatná.
A zase na druhou stranu se takováhle role hraje docela jakoby dobře, že je to zábavný, zahrát si někoho jiného, tak. Jo, jo. Že to mě to je fajn. Mimochodem ti pomáhá skvělá kamarádka Zlatokopka. Myslíš si, že takových je v České republice hodně? Myslím si, že jich je jako dost, ale přitom je dost pořád těch slušných, hodných, normálních holek. Ale myslím si, že chlapi se za to můžou sami. Správně. Jo, takhle. Dobře. Tak to máš. Ty jsi nakousla nějaký ten start v tomto seriálu, tak jak je to dlouho vlastně, co tam jsi už? Dá se to říct? Točím vlastně od loňského dubna. To je rok? No, skoro, no. Bude to rok. U narozeniny. Už to bude rok. Pamatuješ si na své první natáčení, na ten první natáčecí den, kdy jsi přišla na plac a teď si tam měla ty hvězdy Petra Rychlého, Zlatu Adamovskou? No, to bylo asi před 3 rokama, protože já jsem se tam teďka vlastně vrátila jakoby znova. A to jsem teda byla z toho docela jakoby hotová, jak se tam všechno vlastně myhalo, všechno bylo hrozně rychlý a takhle. A byl tam šílený zmatek, ale přitom všichni věděli, jako co má kdo dělat. A bylo to neuvěřitelné. No. A trvalo ti dlouho, než se přizpůsobila tomu rytmu? No, myslím si, že minimálně týden to chtělo, aby se člověk rozkoukal. Tak týden, aby, jakoby, to je krátká doba. No, jakoby furt se člověk, jakoby s každým natáčecím dnem se člověk jakoby něco naučí, ale jakoby ten největší markantní rozdíl udělá si myslím, že v tom prvním týdnu prostě, kdy tam jako opravdu stráví hodně času a může to vysledovat, že prostě uklidnit se a pochopit spoustu věcí. Čestmír ti odolal. Jeho syn se ale za tebe postavil, vlepí mu facku, to víme v nejbližším díle, že to proběhne. Jak to bude probíhat dál, tento trojúhelník, dá se říct, díky tobě? Prozradit trošku? Malinko prozradit můžem, že jo, protože to máme v ukázce. Bude to dneska večer, takže já se teda budu koukat. Já se na tu facku docela těším. A díváš se permanentně na ty jednotlivé díly? Já se dívám. Protože jsem si říkala, jako, když jsem tam začala hrát, tak jsem si říkala, měla bych se podívat, o čem to vlastně je. No a nějak mě to chytlo, takže od té doby se koukám pravidelně. A vždycky se nemůžu dočkat, až bude další dílo takhle. No, a co jsem to chtěla říct? No, jak to bude pokračovat? Vypadat s tím trojuhelníkem? Jak to bude pokračovat, jo. Aspoň jemně. No, takže mě naštve, že jo, tak. Takže to svedu na něj, že jo. Přece nemůžu nechat vinu na sobě. Že tě odmítnu vlastně. Dobře, no, tak bude z toho facka. Jakub dělá v pizzerii, všechno kvůli tobě a možná tě požádá i o ruku. Má zpestřený život. Jo, tak, no. Dobře, takže my se budeme dívat. Ordinace v Růžové zahradě 2. Každé úterý, každý čtvrtek, dívejte se i vy ve 20 hodin. Nezapomeňte taky ordinaci podpořit v anketě TT, to vše je možné. A pokud byste chtěli vidět díly v předstihu, tak můžete na vojo.cz. Peťko, moc krát děkujeme, měj se krásně, jak se daří. A taky. Příště něco teda s nějakou hezčí rolí, jo, jako takovouhle mrchu nám tady. Dvou, no, dobrou, pojďme dál, pojďme dál. Ne, ne, legrace. A my už se budeme loučit, no, tak jo. No dobře, tak se rozloučíš přímo s námi. Petr se taky loučí tady. A to zamáváme, mějte se krásně, nechceš někoho pozdravovat třeba nakonec? Jo, svoji skoro rodící jsem doma. Tak strávíme. Mějte se hezky.